Krásné odpoledne vám všem, co se na mě teď díváte. Možná se na to budete koukat až večer, ale to je formalita. Takže, proč tu stojím znova? Protože první video Mars útočí mělo docela slušný ohlas. Hodně lidí říkalo a ptalo se mě, jestli nenatočím pokračování. Přemlouvali mě dlouho a tak tu stojím. Dělám to pro ně. Ne pro ty buzíky, co si na mě masturbujou. No, jsme mu to taky párkrát byl. Takže. Tvrdý pohled. Všichni dělejte. Stačí, jinak se vás začnu bát. O čem bude dnešní video? Dnešní video bude o tom, jak nás ničí Facebook. A budeme tady mít v živém přenosu Facebook maniaka. Můžete si to představit? Facebook maniak tady u nás? Kousek bodlou? Neumíte? No taky ne, ale dočkáme se. Dočkáme se. Dočkej klasu jako husa prsu. No, jo, asi to tak bude. Takže. Šupeme všichni prstíčky. Šupe to hezky, takže. No, co ještě vám, než vám ukážu Facebook maniaka, musím vám říct, nebo vám oznámit, co nám ničí Facebook. Facebook nám ničí vztah. Mezi klukem, holkou, klukem, holkou, babičkou, dědou, to je stejný, holka, kluk. Takže, to ničí, to zaprvé. Ničí poznání ve světě. Sedíte u Facebooku a myslíte, že vám všechno dá. Ale to je hloupost. Facebook vám nedá nic. Facebook je prostě jenom modrá, bílá lišta. Nic víc. A zelený puntíky, který jsou online samozřejmě. Ale teď z toho ničí city, pocity, poznání, snižuje vám inteligenci, budete za chvilku blbý. Nekoukejte na mě, Facebook nemám, a proto jsem tak fresh. Ani se tomu nedivte, to je moje show. Fotil jsi to? Jo, dobrý, tak já vtajku. Show. Takže byste asi chtěli vidět toho Facebook maniaka. Proto jsme tady. Ukážu vám Facebook maniaka, ale poučil jsem vás. A teď se odebereme do maniky Jakova světa. Budeme muset projít zdí. Kaskadéři říkali, že ať to nedělám, že na to nejsem stavěný, že se mi něco stane. Ale já říkám, jsem profesionál, točím závodně porno, teď i video, další, a proč nemůžu projít zdí jako duch nebo superhrdě. Sleduj, odebereme se do jeho času, klima, prostředí. Hoďte ohonem, jdeme na to. Nebojte se, fakt ne. Tak jsem tady. Někdo mě volal? Myslíte, že jo? No, normálně, když tady takhle na vás koukám. Čistíme sklíčka. Tak, chtěl bych vám říct, že jsem narazil fakt na dost best on the best video. Ne na internetu, takhle brouzdám YouTube, něco porno.cz, všechno možný. Teď tam dám YouTube, kouknu a tam nový video. Chlapec kousek vodlou se chystal projít zdí. Říkám si, to musel být pěkný magor. Zamyslím se, řeknu, to by mi mohlo mít slušný ohlas. Kliknu, sleduju video. Mě byste nevěřili, ten chlapec pak chtěl projít zdí. Točil nějaký video pro lidi, než se otočil a řekl jim, že projde zdí. Umíte si to představit? Zdí. Já taky ne. Musí to být něco hrozného. Teď leží na áru, kurva v nemocnici. Ale je mi líto. Mami. Ale to je jedno. Pro mě má jenom smysl to jeho video. I když to mělo 20 sekund, pobavilo. A
určitě to pobaví i mé virtuální přátelé. Na Facebooku. Kde jinde? To je můj svět. No co o drágu? Modrá lišta. Blé. Zelený puntíky, klik, like, komentuj, sdílej. Hádejte, co jsem udělal. Z toho YouTubeka jsem to video sdílel. Kam myslíte, že jsem dal na Facebook? Takhle úplně velký, že to je důležitý, jsem tam dal. A teď jsem si dal odhlásit. Proč jsem dal odhlásit? Protože jsem šel na oběd, máma strašně utravovala. A prostě já jsem si vzal talíř a rychle jsem utíkal se zpátky k Facebooku. To je normálně. Takhle nějak. No ale jenom rychlejš takhle. Nemůžu, tady bych spadl. Takže. Utíkal jsem k Facebooku. Francis, zavináč.seznam.cz, heslo bla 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 bla. Login, přihlásil jsem se. A teď to vidí. Tisíce a tisíce možností. Všude. Tisíce přátel, tisíce zpráv. A prostě upomínek na všechno možný. Teď kliknu. A to video mělo najednou 5000 lajků, 6000 komentářů. A já měl 20 000 zpráv. A 10 000. To je hloupost. Teď jsem vás trošku tal za nos. Další 2000 přátel na vrhnutí. Mezi přátelé. A už jsem jel. Jel jsem asi hodinku takhle takové rychlosti. Jako vy si mastíte doma penis. Takhle asi. A najednou blokace účtu. Neúčtu. Přidávání lidí. Kurva, kdybyste to viděli. Normálně, jsem to měl bloklý. 60 dní. Umíte si to představit? Nepřidáte ani jednoho člověka. Žádný odběr. Nenapíšete zprávu, když je offline. Ty vole. Umíte si to představit? Tak. Jsem prostě byl zoufalej. Mama přiběhla. Co se ti stalo? Blokace. Nebreč. Já ti dám do té psychiatrické léčebny, jestli nepřestaneš, když nejde. Ale mama, prosím tě, pomám. Kurva. No. Říkám, to asi bude za to video. Pro mě to mělo sice účinek. A holky mi psaly úplně, když jsem to našel, že jsem skvělý a takovýhle věci. Tak jsem jim hned otevřel jejich profil a tam měli položenou fotku, tak like, komentoval jsem, sdělil jsem jim to, každý den mi psali, jak prostě byli šťastní, že se mnou píšou a prostě všechno možný. A úplně jsem byl šťastný, ale prostě lepila se na mě smůla, že jsem to z videa vůbec sdílel. Chudák kluk, teď fakt leží na tom áru a já jsem slíbil, že mu přinesu čokoládu s růžema. Možná byl trošku teplej, nevím. Asi se vrátíme zase do jeho doby, kdy prostě víte co se mu to stalo. Já se s váma loučím, promiňte, vrátíme se, koukneme se do jeho doby, ale budu muset projít zdí jako on a nevím, jestli se mi to povede, když tak budeme ležet na áru. Přijdete se kouknout, mám vás rád, ahoj. Tak, viděli jste? Viděli jste pravý den závisláka? Ano, takhle to nějak probíhá, ale jsou i horší případy. Když si zadáte sexuchtivý ufounek, ne, vyjde vám strašná věc. Vůbec na to nekoukejte. A ještě, jestli mi budete psát zase škaredé komentáře pod video, tak prosím bez chyb. Čtou si to rodiče a malé děti. A takhle kazíte. Je to hloupost. Takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. A ještě slíbil jsem hodně lidem, že řeknu jejich jména ve videu a chtěl bych se jim teď omluvit. Ale to video by bylo strašně moc dlouhé a dočkali byste se ho za delší dobu, protože kdo by na to koukal, jak čtu jenom jména. Takže vás si fakt moc cením, co tady pro mě všechno děláte. Pomáháte mi, bráníte mě před škaredýma komentářema s chybama. Jste hodný, pomáháte mi v nejhorším, když jsem na dně, prostě všechno. Mám vás rád, jsem tu vždycky pro vás. Vždycky. Takže to je tak všechno, co vám chci říct. A mám vás rád, to už jsem se opakuju. Loučíme se.
bla bla bla.